našich reportáží už znáte Sport Hacking, tedy celostní pohled na přípravu sportovce, ve kterém se doplňují a úzce na sebe navazují fyzický trénink, psychika, strava a regenerace. A právě na ní se dnes podíváme blíž. Bez kvalitní regenerace se totiž nikdy nedostanete na maximální úroveň výkonu. A začneme tím nejjednodušším. A tím je nikým a ničím nerušený kvalitní spánek. Co to je regenerace? Regenerace u malých dětí je především o spánku, o kvalitním spánku. A teď vám třeba řeknu jeden fakt. Pokud dítě bude mít před spaním, a kdo nemá, mobil u hlavy, anebo bude dělat to, že bude před spaním facebookovat nebo bude hledat nějaké informace, tak mu to poměrně výrazně bude snižovat regeneraci. A teď si vemte, dělám to každý den, týden, měsíc, rok, 2, 3 a to potom zase to je jeden z těch detailů. Byl dokonce dělán průzkum na sportovcích, kterým měřili aktivitu mozkovou a zjistili, že oni během spánku jsou v takovém aktivním stavu, že to tělo si zdaleka tolik neodpočne, jak kdyby byli v nižších hladinách. A to především tady z těchto důvodů toho psychického tlaku, toho, že neustále nějakým způsobem jsou spojený s těmi médiemi a stačí třeba jenom udělat to v rámci regenerace, že 10-15 minut před spaním si lehnu, naučím se dobře dýchat do břicha, což ne mnoho sportovců umí, všechno to prodýchám, uvolním se, uklidním se, budu sám se sebou, takže tady stimuluji nejen tu regeneraci, ale zároveň i se učím pracovat sám se sebou, s tou psychikou a to je třeba jeden z detailů, který v té regeneraci je strašně důležitý. Kolik hodin tedy potřebuje naspat špičkový sportovec? Tohle je strašně individuální věc. Někomu stačí 6 hodin, když mám těžší období, tak třeba těch hodin 8. Tam opravdu bych to bral tak, že vidím, že si tomu hráči to stačí. A to je přesně to, že každý hráč a sportovec už by měl trošku vnímat svoje tělo. Vy jste zmiňovali Jardu Jágra, ten naprosto perfektně a to vidím u těch svých třeba klientů, kteří k tomu společně dochází, aby opravdu uměli poslouchat svoje tělo a rozuměli mu. Takže tam, jestli to je 7 hodin nebo 8 hodin, tak to záleží jak kdy a jak u koho. Každopádně je důležitý spánek u těch malých, aby byl už od 10. hodiny, protože mezi 10. a 1 hodinou raní tak je nejaktivnější určitá část hormonálního systému a regenerace steroidních hormonů, takže tam je ta regenerace nebo ten spánek nejdůležitější. Regenerace je znovu obnovení sil fyzických, ale také psychických. Regenerace je zároveň prostředkem k nabírání svalové hmoty, ke zlepšování rychlosti, síly a třeba i obratnosti. K tomu ale potřebujete také kvalitní zdroj energie. Já se zlepšuju 2 hodiny po tréninku a následující noc. Tam právě probíhá ten regenerační proces, ta obnova svalů, ale i hormonálního nervového systému. A pokud já tam dám kvalitní chemii do těla, protože ty svaly, nervy, hormony se musí z něčeho regenerovat. No a to já tam nedám jinak než stravou. A teď si vemte, dám tam buď to obyčejnou tatranku nebo rohlík, nebo dám tam něco kvalitního, plnohodnotného, tak to je obrovský rozdíl. Takže to jsou přesně ty detaily, které ale ve výsledku rozhodují o velkých věcech. Pokud hráč zvládá a umí dobře regenerovat, tělo se naučí rychleji zotavit. Svaly i šlachy jsou dříve připravené znovu podat maximální výkon a je to tedy cesta k prevenci před zraněním. Všichni známe sauny, výřivky nebo masáže, ale regenerovat lze velice dobře také přes otužování a ledování. Odpovím na tu studenou sprchu, na to ledování. Já se teď nebudu bavit o té regeneraci, když budu regenerovat nohy a skočím do kádě, ale pokud já se budu otužovat obličej a především záda, tady ty oblasti, budu se třeba sprchovat studenou vodou, začnu, a to myslím vážně, začnu chodit třeba i někdy méně oblečenej, tak tím budu budovat nejenom to, že budu mít mnohem lepší imunitu. Podívejte se na rovinu, jo? Kdo je nejvíc nemocný? Ti, co jsou pořád zababušení, pořád rýmečky. Ale pokud to dítě je otužilý, pokud se více vystavuje chladu, otužuje se, někdy si vezme třeba v zimě krátký tričko, tak má mnohem lepší imunitu, celkově se zrychluje regenerace, vyplavuje se víc endorfínů, pozitivních hormonů, třeba dopaminu. A zároveň já jsem citlivější na stresové hormony, takže přijde stres a já mu lépe odolávám, protože to moje tělo je otužilý, zároveň si buduji nebo vytvářím si hladinu hnědého tuku, ale to už jsme moc jako v odbornosti, to asi zbytečný. Každopádně tohle jsou jakoby fakta, informace, se kterými je strašně důležité pracovat a jsou komplexní a tohle by hráči měli vědět. A když to ví, to je ta největší sranda. Pokud tohle hráč ví a dozví se to, tak vždycky jenom kývá hlavou a hned to začne dělat, protože on je podnikatel, oni chtějí být dlouho zdraví, oni chtějí mít lepší sportovní výkon, nechtějí být nemocní, no a to přesně řeší Sport Hacking. On neřeší jenom ten trénink, ale především stravu, regeneraci a mentální přípravu a to vám může prodloužit kariéru, vydělat mnohem víc peněz, budete zdravější, spokojnější po všech stránkách, takže o tom to je.
Ledování a otužování je navíc velice efektivní při obnově sil. Jsem sám, teď vlastně stále to trvá, jsem v experimentu chladové termogeneze, kdy svoje tělo podstavují extrémním chladům a mrazům. Každopádně, když se podíváme, tak vrcholové týmy a vrcholoví sportovci to využívají. My víme, že ledování urychlí regeneraci. U sportovců byly dělány dokonce experimenty a průzkumy až o 30%. To znamená, studená voda ideálně tuší mezi nějak 7 až 10 stupni, zhruba na 2 až 4 minutky, tak vám urychlí regeneraci až o 30%. A teď to je ten pozitivní, to je ten sport hacking, to znamená, mám trénink, dám si kvalitní jídlo, kvalitní chemii, jdu třeba do studené sprchy, která samozřejmě ovlivní moji mysl, protože se mi vyplavuje víc endorfínu, to známe všichni, když jdeme ze sauny, a to jsou přesně ty detaily, které by se ten sportovec měl naučit a zautomatizovat a dostane vás to úplně někam jinam. No hele, Američani to dělají, nebo Kanaděni to dělají, ale ti naši kluci to třeba nedělají většinou. A víte proč? No, protože oni neví proč. Až se spolu bavíme a řeknu, hele, tohle ovlivňuje regeneraci, tohle ovlivní tvoji imunity, budeš citlivější nebo lépe budeš odolávat stresu, bude se ti vyplavovat víc endorfínů, tak to začnou dělat. Ale oni neví proč, takže oni vidí, že Američan jde do studené sprchy, a to jsem se setkal s x klukama, kteří hráli nebo hrají v NHL, kteří to vidí, ale neví proč, tím pádem to nedělají. Další důležitou součástí regenerace je i kvalitní dýchání a to se dá trénovat klidně i doma. Někdo říká, no já dobře regeneruju. Já chodím do sauny, já chodím na masáže, ale to v tom komplexu nemusí vůbec stačit, protože tam jde o to třeba, jak umím dýchat. Jak jsem říkal, jenom naučit se dýchat do břicha, uvolnit ty svaly, uvolním svalový napětí před spánkem a regeneruju úplně jinak, je to klíčový. Takže určitě sauna je super, masáž je super, ale teď bych k tomu přidal třeba to ledování častější a otužování jako jednu z forem, správný dýchání a najít si čas sám na sebe sklidnit se, vypnout hlavu, protože to je spojené všechno se svalama a to je ten komplex.